Tak Martin Žiják, Čihy, 1-1, krásný gól taky, samozřejmě vyrovnání. Co bys k tomu řekl, k té celé situaci a šanci? No nevím, jestli krásný, byla taková trma vrma před bránou, nebo všichni jsme byli nalezení na přední tyčce a tam byl vlastně pěkný center, mě tam neuhlídali, vyskočil jsem si a chci jsem to prodloužil, spadlo to do brány. Jak se vám vůbec dneska hrálo týmu proti Libuši, těžký soupeř poměrně? No tak byli docela běhaví, což nám moc nevyhovuje. A nám se vůbec nechtělo, hlavně v první půli, byli jsme líní na krok od nich daleko, z toho vlastně i pramenil ten první gol, kdy jsme pozdě dostoupili a vlastně nestíhali jsme v tomhletom dostupování. V druhou půli se to trochu zlepšilo, víc jsme napadali, snažili jsme se víc hrát a naštěstí jsme to aspoň dovalčili na tu plichtu v poslední minutě. Tak super, šťastný závěr a děkujem. Tak hezký Vánoce. Díky taky. Tak Bouši, máme za sebou poslední domácí zápas. Jak by si zhodnotil vůbec tuhletu sezonu a co k dnešnímu zápasu s Libuší, co bys řekl jako takovej matador našeho týmu? Tak zápas s Libuší byl to boj, prostě tady na tom terénu se nedá moc hrát. Je to takový trma vrma, děláme spoustu chyb, ale je to fotbal a snažíme se udělat z minima maximum, je nás 11, takže já skoro netrénuju, nebo v podstatě vůbec netrénuju, takže je to takový spíš bojovný a je to spíš trošku i na náhodu, není tam málo lidí chodí trénovat, takže je to takový, je to slabý, no, je to prostě, musíme na tom zapracovat a příští sezónu v zimě potrénovat, aby to bylo příští rok lepší. My jsme u tebe byli vždycky zvyklí, že seš na hrotu, že si dával góly, teďko se to mění během zápasu, na začátku vzadu zase jsi se přesunoval, tak jaká je tvoje pozice, jak bys to zhodnotil, kde seš doma? Tak doma jsem vždycky v útoku, jo. Pro mě útok je prostě domov, tam jsem začínal hrál a prostě asi tam nejspíš doufám i skončím. Ten stoper je prostě vyplynul ze hry, je to prostě ze situace, která tady je, nebylo zbytí, dostali jsme moc branek, jak jsme se s trenérama dohodli, že prostě to zkusím, no. Zatím myslím si, že to trošku vychází, ale samozřejmě tam dělám spoustu chyb taky, nedostupuji hráče, nebo špatně bráním. Není to úplně ideální, není to moje pozice, učím se to všechno od začátku, takže není to úplně to co bych chtěl hrát, ale když to pomůže týmu, tak proč ne? Možná bys ještě mohl jako opravdu náš kanonýr pozvat naše fanoušky, aby nás podpořili v tom velice důležitém posledním utkání. To se hraje na Zbraslavi příští týden, není to daleko, mohli by přejet. Bude se vlastně hrát o dost důležitý místo, který nechceme, že jo, to poslední. Zbraslav je taky na konci až, takže co k tomu Bohuši? Tak pro nás je to určitě těžký zápas, jo, a fanouškům musím jenom poděkovat za celou sezónu, že nás podporovali i v té situaci, v jaký jsme, že nám to zrovna dvakrát nejde, že bojujeme, jak bojujeme. Já doufám, že na tu Zbraslav doraze, mluví se o tom, že by se možná mohlo hrát na Umělce v Radotíně, takže uvidíme, budeme muset sledovat, jak se to vyvrbí. Já bych rád, kdyby ještě dorazili a na tu sezónu ten podzim jsme nějak doklepali a pokud možno získali 3 body ze Zbraslaví, kde pro nás je to vlastně zápas už vlastně podzimu, kde když získáme 3 body, tak se to možná malinko odšoupneme od toho spodku a přes zimu jen trošku v tom klidnějším středu, sice níž, ale aspoň trošku střed. Tak Bouši, naberte síly a samozřejmě budu se těšit na jaře při dalším domácím utkání, mějte se krásně a celému týmu hodně štěstí. Já moc děkuju a přeju taky všem fanouškům i všem příznivcům v Kopaniny hodně krásných svátků a hodně krásný nový rok. Tak Jirka Švárc, opět si zachytal, opět si nás podržel, bylo to dneska zase náročný, veď trošku náročný soupeř Libuš? Tak já myslím, že soupeř hrál dobře, myslím, že to byl asi jeden z nejlepších soupeřů, co jsme tady na podzim měli, začali jsme špatně, hodně jsme jim to ulehčili, ale myslím, že za druhý poločas jsme si ten bod zasloužili a nakonec škoda, kdybychom měli trošku štěstí, tak by to byl fantastický obrat v nastavení na 3-2, ale myslím si, že bod bereme dneska. Jirko, štěstí jsme měli aspoň v případě, kdy ty si vyrazil střelu, respektive myslím, že to byl od tyčky a hráč dorážel naštěstí z offsideu. No, tak to určitě to byla samo o sobě, to byla nepříjemná střela, kde jsem byl rád, že jsem to vyrazil, tam byly vlastně 2 v druhém poločase a my jsme si mysleli, že byl za tou offsideovou linií, takže jsme byli ale každopádně rádi, že ten praporek zvednul, tolik štěstí už jsme potom neměli u té tyčky, když jsem to na tu tyčku vyrazil, ale bohužel tam byl zase volný hráč a ten to dorazil do prázdný a těch 2-1, když jsme zase byli dole potom trochu. Tak doufám, Mirko, že budeš mít takový štěstí a že ti to bude stejně dobře i na Zbraslavi, tak my jsme tady zvali s klukama, s Bohušem a s Čihym naše fanoušky, aby přijeli podpořit náš tým na poslední zápas venku, tak bys to mohl udělat i ty? Tak já to udělám rád, jako myslím, že v našich zápasech je vždycky vidět hodně dramatického, doufáme, že tentokrát pojedeme tam každopádně pro 3 body, ale myslím, že
minimálně v těch posledních našich zápasech se naši fanoušci nenudějí, viděli od nás 5 zápasů bez porážky teďka, byť jenom jedno z toho bylo vítězství a 4 remízy, a viděli od nás 2x vyrovnávací gól v 90. minutě. A musím říct, že jsem byl trošku překvapený, že mě tam trenér poslal, ještě tam byla 89. a rozhodčí nastavoval, ale tak udělali jsme tam trošku zmatek a trochu jsem navázal stopera a potom Bohouš to tam krásně připravil Ondrovi a Ondra uklidil, takže bod dobrý a věřím, že nás v Braslavi budou 3. Děkuju, Jirko, hodně štěstí, ahoj.